Tohle bude slam o setkání se ženou. Nejdřív se zdálo, že no, ale pak situace nabrala spát jako s té, tedy s tou. Jestli se to vážně stalo, můžete se ptát, ona je to dneska Láce, takový poctivý, jsou to dezinformace. Můžeš přijít i k jedný plus jedný zdarma, když ti přeje karma. Třeba za to, jak zničil s šestiletýmu rozmazlenýmu koblíčkovi všechny iluze o Ježíškovi. No, zkrátka nezávisle na pravdivosti, mnozí si šlehají clickbaitový blbosti jako zvláštní formu fetu a u každý snídaně pak nahlíží do internetu. Ti dříve nahrazení do novin, je to kravíře, ale myslím ty na papíře. No, Jářku, nevěřte ale prosím všemu, co slyšíte, a ani na slemu. A už vůbec ne Kaledonovi. Kaledon, rozhovor. Když potkáš dívku a je inteligentní, i krásná může být dost, prostě kost, může být dokonce beautiful nebo aspoň verytnice, ale tebe pořád kouše do lítka minulost, stane se z ní pak jen převoznice. Co po zaznění zvonku u ní v bytu, přeplaví tě přes Amazonku tvých zbývajících citů. Pokud si potkal ženštinu, co je jednou z ženčinu, nebo spíš dívek, přeplaví tě přes ní turbočlunem svých ladných křivek. Ale jestli má zdání, že v tom jí brání nějaká ze společenských norem, přeplaví tě přes ní pouhým vratkým rozhovorem. U voru navíc potřeba hlídat hloubku ponoru, to si tak pluješ, debatuješ, ale je hračka skončit na dně, ve starých sračkách. No, já jsem tohle naštěstí neřešil, navíc na tohle setkání jsem se těšil, byla to spolužečka Bára, rozpustila jako dítě, elegancí však dáma. Když jsem ji viděl naposled, bylo to už drahně let. Naše přátelství bylo to s výhodama. Jedinou nevýhodou bylo právě to, že to byla spolužečka, ale na dnešek jsem se těšil už od minula. Tahle nevýhoda totiž pominula. Spolu se vším, co ty 4 roky bylo na střední našim mozkům předkládáno k naučení, se ta nevýhoda rozplynula okamžikem předání maturitního vysvědčení. Ale všechno má své ale. Teď by měl přijít rým o tom, jak jsem se těšil na sex a přitom stále myslel na svou ex. Mně už tenhle rým přijde takový ohraný, bezcenný, že nejsem Marek ztracený. Inu, sex, ex, men ex. Abych ve vzduchu, nebo spíš v srdci stále cítil svou ex, na to jsem nemusel být komisař Rex. Už tehdy to bylo dávno a bylo toho dost a ta láska byla bez tak jenom plytká, ale znáte to, ač necítil jsem už nevolnost. Bez tak měl jsem pořád někde v sobě citovej zbytkáč a nevěděl jsem, zda bych to dal usednout za volant dalšího vztahu, aniž bych se porobal nevinných citů veselému vrahu. A spolujezdce žádná nechce. Inu, jak tak večer pokračil a bavili jsme se s Bárou i o tom, o čem se muž se ženou obvykle nebaví, vlastně jsme mimo postel ignorovali dimorfismus našich pohlaví. Došlo je na mý otázky, co vlastně žena říká, když říká například nic. Jako, co tím chce říct? Ani nemusím se ptát, abych viděl, že mu milou něco reptá, když je přece, co se děje, se zeptám. A během sekundy pozemského času upravím výraz tváře i tón hlasu, abych byl už angažovaný, ale ještě ne přecitlivělý, zatímco mnozí chlapy by jen nechápe věci věli. Nic. Odpovíti s chladným úsměvem. Ale jak ukážeš záda, nejradši by tě picla. A když říká, pust mě ven, myslí tím, mám tě ráda. Na to jsem se ptal strejdy Fritzla. Načež mi Bára odpoví, že nemám věřit všemu, co mi o ženských řeknou chlapy u pátýho rumu, nebo v práci, Češi, nebo Rakušáci. A že v téhle době děj se co děj, nemám věřit ani všemu, co mi ženská řekne sama o sobě. Sami neví, co chtějí. Víš, čím víc děvčata mladá přes den v pohodě sů, tím tíž na ně padá v noci mnoho děsů. Jako nemusíš být zrovna Diana Krásná Bláhová, abys věděl, že chlapům sice taky život dává levý háky. Je to ale jiná kategorie váhová. Zeptej se Honzy Nedvěda, ségry nebo mámy doma. Řekne ti to i věda. Holky těší to mají. No fakt, oproti ženským strastem jsou chlapský životy takový nudný, laciný show, pak si to koření chlastem, nebo si ty horory sami píšou. OK, jako... Třeba mně stačí jít ven se psem a už se nadechám ty kolektivní skepse, takže se mi to neříká snadno a třeba menstruaci jsem neměl ani jednou a asi jsem prostě chlap nebo jen vadnej, načež Bára 3 sekundy kouká rozdíl, jako by v tom neviděla rozdíl. Ale můj život je taky sakra snadnej. Jezdím k moři i nahoře, kašlu na cizí názory, pokud se teda netýkají mě. A taky píšu, ale ne horory, sorry. Takže ze mě asi nebude nový Edgar Poe, nový Howard Lovett Raft. Poe 2, Poe 3. Triharder, tryharder, snaž se tvrdě, snaž se víc, tvoř se hrdě, máš co říct. Že se nestydím za svý rezimé, rád jsem teda řeč zavet mezi mé úspěchy profesní.
zatímco jsem přemýšlel, co všechno bych dneska provedl s ní. Víš, jako chvíli jsem dělal kozivrajtera, taky PR manažera a chvíli taky telemarketing, ale Markéta zrovna takový tele nebyla, spíš manžela měla debila. Promiň, teď nevím, jestli vyprávím víc o korporátních hrůzách nebo těch muzách, co jsem tam potkal. Tyhle dva světy jsem já totiž vzájemně protkal. Oni se mi pak dost prolínali a asi proto mě odešat vyhnali, ale neboj, uklidním teď tebe, jako tehdy tátu. Já jsem stejně nikdy nechtěl odevzdat život korporátu. Jak seš jednou kreativní, koukej, ať se skrz tebe ve světě promítá krása. A ty v ní a ještě mezi tím kreativitou nakaž ostatní. Chápavě na má slova kývala, když to mi někdo volá. Bývalá. Ještě to nevzdala. Krve by se ve mně nedořezal, co kdybych jí to nevzal? Každý den z rána jsem opuštěná, jak jediný neuron mozku radního pána. A můj byt stichl jak ústa oběti vraždy. Odejdi, zůstaň, odejdi navždy. Už tě nechci chtít. Vykašli se na to zlato, aha, nemůžu za to, tak nech mě být. Tím končí tohle debaty přerušení a já začínám mít tušení. Ač neřekl jsem toho mnoho, u páry už vidím smyslný neklid v nohou. Tak s elegancí Richarda Gíra tohle téma uzavírám. Víš, já ty korporáty, no prostě jsem se nechtěl rovnat do latě, co je křivá jak tenhle systém. Vidím, že už slzu roníš do jatě, ale mé úmysly jsou čisté. Kdyby se ti chtělo mít sex sobě, jak k tělu tělo, přijmu to s povděkem, ale víc ní nedám. Sám teď hledám spíš tu, co bych jí mohl být jako člověk člověku člověkem. Jako vím, že touhle romantickou formulací jsem se zkazil mačo reputaci a ztratil všechny body, takže už sebou hodím, ale kde jinde než básni se má člověk zasnít o té, co si s ní zůstanem krásný, i když naše ksichty se zhrásní, o té, co když ji vezmu pod stan, nebo pod širák postaru. Přijde jí to prima. A večer u ohně spíš řekne, dones už kytaru, než mám strach, nenávidím tě, je mi zima. V tu chvíli mě napadlo, že by to mohla být hračka, když vylezu z bytu a budu hledat v junačkách. Na táboře žádný holky nemáme, takže... To jsem báře neřekl, jenom letmý dotyk a já řeku, co ty? Tak uzavřeme ten dopaminový obchod, nebo si mám dát odchod? Možná, že jo, možná, že ne, možná, že ne, možná, že na. Ale tahle otázka zůstane nezodpovězena, protože nechci být druhý vývek. A jo, a ještě něco, ocením jakýkoliv feedback, takže přijďte, pokecáme. Děkuju. Ale nebudu už zdržovat omáčkou nebo prázdnými plky. Tenhle slem se jmenuje Substance z vlky. Jak tušíte z názvu nebo dikce, nebudou v tom indiáni s Kevinem Costnerem. A i když je tohle pouhá fikce, každý se občas posere z přemíry návykových látek. Metaforicky. A nemusí to být zrovna ty, co tě zaháčkou navždycky, jenom nazbírej do zpěvních zátek, nebo stačí tvrdýho bedna a razem máš zaručený zmatek v tom, co se dělo v noci ze Silvestra na 1. ledna. Ale jestli tě nebaví večery utopený na baru a stejně by zůstat při smyslech bylo dneska trochu přes čáru, tak jestli nemáš čáru, dej si trojitý kafe, kolika hodin, 3/4 na fet a už letíš i ty dál od mondénní reality, ale koho zajímá realita, pokud ta, co jí chceš zbalit, je nalitá. A když jí nabídneš, bude i světa, ale stejně v tom obejdete jen v rámci hledání lepšího světa, než je ten, co se objeví, když otevřeš oči střízlivý. A tak dál proplouváš ten svůj úplně nejlepší vesmír. A s tebou letět nikdo nesmí, lítáš moc vysoko, ale co? Stejně se občas kámoš zeptá, čau, jak se máš, něco? A letíte spolu, když má love. A kámoš je říkáš ze zvyku, jste spíš kolegové zkoumající argonautikou, ke který si zdánlivě přirozeně dospěl. Ale už předtím si dost spěl k tomu užívat chmel jako sociální tmel. A tak tu teď oba zobem bez viny brutálně přírodní vitaminy. Z ropy, já, ty, amfetaminy i opiáty, ale stejně jsou věci v tomhle, stejně jsou věci, které nikdy neucítíš v tomhle těle, protože jsou příliš skvělé na to, aby se jich pak tělo kdy vzdalo, na to, aby se bez nich znova žítalo. A od těch se úplně nejvíc distancuješ, jen si občas tak za soumraku svlky zasubstancuješ. Tráví 10 unce a cítí zemi tančit kolem slunce. Život je maturitní ples, po kterém se probudíme mrtví. Nebo dospělý. No skvělý to tady, ale stejně večer započet není, dokud neproběhlo před substančení. Tak s Marií a Janou podejdeš stranou hádat, jestli se probudíte mrtvý nebo dospělý. Ale ještě než v úsvit promění se světlašou, začínáš tušit, že tyhle dvě šance jedno jsou. Ale zatím tuhle pravdu necháš stranou. Opojen dímek strašně moc máš na vybranou. Vybrat si přátelé na Faceu, vybrat si flag v open spaceu a vybrat si, s jakým sousedíš kolegou. Já chci Vaška.
To radši chcípnout nebo šlápnout na Lego, nebo tak něco říkala ta smažka, co jí hrál Ewan McGregor. Vybrat si 20 dní dovolený a vybrat si, kdy půjdeš močit, to máš dovolený. A z tohohle ráje, světe div se, někdo sem tam roha vzal. Už aby vás živnostníky, všechny, jednotlivce, všechny někdo koupil nebo zakázal. Komunismus, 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 kolik mají procent hlasů, z toho by se člověk musel posvracet, nestojí ani za 18. Já jsem, vole, kapitalista, já jsem bez dvou za 20, tak buď rozumná, bude líp. Já si můžu vybrat, komu co by nejposlušnější zaměstnanec vydělám soudřinou ranec. A tak zhnusen, dřuse, na nervech drásán, a přece já sám. Jen se občas musím strachy vyzvracet z toho, že než si svý prachy odpracuju a doma se zuju, stát vytiskne nový a mý bankovky sežerou moly inflace. Oho, jak jsem vděčný a vybrat si z evergreenu věčných píseň, kterou ti zprotiví budíky každý ráno, budíky každý ráno, budíky každý ráno, budíky nechci. Nechat svý unavený oči přihlížet, jak tvý ruce každý den někomu jinému staví sen. A i ten svůj už přestal svihlížet, i tvý ego se ho vzdalo, pokud by to znamenalo jen mít k sedmicifernému kontu čtyřcifernej pin a v garáži dvoucifernej počet aut. Jako, chceš být free, ale nepotřebuješ být cool a in, a tak si co by romantic hero out a na pokraji společnosti se potácíš rozervaně. Tak bacha na hero in a neusnout ve vaně, tak bacha na mentální zkratky. Když má někdo červený oči, třeba má jen zánět očních chvíček a jinak mu není opravdu nic. A když někdo mluví rychle, nemusí být si ty do píči, třeba je jenom od Pardubic. Každý jinde si hledá drogu, třeba vrku grogu smočí red, nebo jim stiskne poslední z cigareta, nebo si rovnou střelí něco z hlaváku a svý svědomí pak do kouta zvrací, no protože přece nic neumí a pohrdá prací. Ale možná ten tlumí jeho krajní znepokojení společenskou situací. Děkuju.